Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 25, která je nadepsaná B9, a začneme prvním cvičením, u kterého se nejdříve podíváme na zadání. Prosím, přečtěte. Četli jste použij dopočítadlo, spočítej a napiš. K čemu budeme používat dopočítadlo? k dopočítávání. Takže příklad dvě a kolik chybí do čtyř. Podíváme se na to dopočítadlo. Dvě a kolik chybí do čtyř. Už jsme to dělali, jenom si to připomínáme. Dvě a kolik chybí, to je mezera a matýskem ukážeme do kolika, do čtyř. Tady tu mezeru zaplníme přesně nějakým páskem, tentokrát je to dvojkový pásek, dvě a kolik chybí do čtyř a dvě chybí do čtyř. Takže si to se znamenáme a jdeme na další příklad. Jo pozor, 12 a kolik chybí do 14. No, tak my tady máme 2 a kolik chybí do 4 a vlastně 12 a kolik chybí do 14. Takže místo dvojky. Tam dám dvanáctku, takže to zvětším o deset a místo čtyřky čtrnáctku hele, zase tam pasuje přesně dvojkový pásek. Takže je to také. A dvě chybí do čtrnácti. Takže když mám takovýhle příklad, a je to. To ve stejné desítce, tak já si tady můžu pomoct 12, a kolik chybí do 14, to je něco podobného jako 2, a kolik chybí do 4. Tak, takže si můžeme tady pomoci 3, a kolik chybí do 5, zkuste samostatně, to se dá pěkně představit. A 2 chybí do 5, 13 a kolik chybí do 15? Je to vlastně jako tři a kolik chybí do 5? A 2. Tak fajn. Je, ale tady tohle je taky zvláštní příklad dopočítávání. počítávání. Ke kterému číslu musím přidat jedničku, abych dostal výsledek 2. Takže pojďme zase na dopočítadlo, tohle už nepotřebujeme ke kterému číslu přidám jedna a dostávám výsledek dvě. No to se dosti těžce znázorňuje, protože tady nevím, jak je ta mezera velká ale mohu použít ten fígl s dominovou kartou. Já si z toho vlastně jako na té dominové kartě udělám tohle to, výsledek se. Nezmění dominová karta, jenom se to otočí. Takže to už je absolutně lehké. Jedna, a kolik chybí do dvou? Rovná se jedna. No a teďka je úplně jedna, jestli to je takhle nebo takhle. No a takhle si to můžu vrátit. Hele, a tady je druhá možnost, protože když mám takhle to znázorněné, tak takhle mám znázorněné. 2 minus 1. A to je druhý způsob, jak tenhle ten příklad mohu vypočítat. Tak pojďme se podívat zpátky. Takže když z toho udělám dominovou kartu 1 a kolik chybí do 2 a 1, a nebo 2 minus 1 rovná se 11. No a tady, ke kterému číslu přidám 1, abych dostal 12. Hele, a já to můžu buď otočit, jedna a kolik chybí do 12, a si tady pomohu ze zadu odčítáním. 12 minus 1, jednoduchý příklad, 11. Tak, jak si to pomůžu tady? Ke kterému číslu přidám dvojku, abych dostal 3? 2 a kolik chybí do 3, a nebo 3 bez dvou rovná se 1. Ke kterému číslu přidám dvojku, abych dostal 13, odečtu zezadu 13 minus 2 rovná se 11. Mám to dobře? Mhm, mám to dobře. Tak možná, že toho bylo hodně a na první pokus jste úplně nepochopili, nevadí. Já si myslím, že další cvičení nám dají prostor, abychom si to ještě několikrát vysvětlili.